Ve 30. letech 20. století se na základě politické situace rozhodla tehdejší československá vláda o vybudování stálého pohraničního opevnění. Opevnění bylo budováno především u německých, polských, maďarských a potom i rakouských hranic. Víc nám k tomu řeknou historici Karel Straka, Tomáš Jako a Ivan Fuksa. Záměr budovat moderní opevnění Československa se prosadil v červenci 1934, kdy došlo ke společným poradám československého a francouzského generálního štábu v Paříži. Vzorem pro československý opevňovací systém byla proslulá francouzská Maginotova linie. 7. března 1936 došlo v Evropě k naprosto zásadní věci, a to byl vstup německých vojsk do tehdy demilitarizovaného pásma v Porýni. To znamená, že německá armáda přilnula doslova k hranicím Francie a tím pádem by se dalo říci, že spadla jakási opona, která perspektivně bránila Francouzům v pomoci svým středoevropským spojencům, to znamená i Československu. V Československu tato událost vyvolala bez nadsázky velký úlek, který vedl československou vládu k rozhodnutí k vydání pokynu opevňovat všechny ohrožené úseky státní hranic. Ale to nešlo s tou původní představou toho mohutného masivního opevnění těžkého typu. A proto vznikla vlastně záhy myšlenka zabezpečit ty ohrožené úseky státní hranic systémem lehkého opevnění. A to byl počátek té koncepce lehkého opevňování republiky. Velmi známé jsou takzvané hřopíky. A co to vlastně znamená hřopík? Výraz hřopík, hřopíky je od zkratky hřob, čili od zkratky názvu instituce. Bylo to ředitelství opevňovacích prací, které vzniklo na jaře 1935. Hřopíky byly konstruovány jako relativně lehké objekty, aby se dokázaly velmi snadno stavět. Dneska bychom řekli unifikovaně, měl jste kategorii A, B, C, D, E. A bylo to udělané tak, abyste dokázal to vybudovat to lehké opevnění jak v rovinatých krajinách Jižní Moravy a Slovenska, ale taky v hornatém terénu, kterýho jsme měli dost, třeba Šumavy, Jeseníku, později Krkonoš. A existovala ta obranná linie jenom v příhraničí? Hřopíky bychom našli i ve vnitrozemí, kde asi nejznámější dneska je takzvaná Pražská čára, která je v půlkruhu okolo Prahy ve vzdálenosti 30 km a začínala dneska na Umělníku, vedla přes Slané, dále k Berounce, později k Vltavě a napojoval se následně na Vltavskou čáru. Bylo ještě potom nějaké poválečné využití těch objektů, těch hřopíků a těch bunkrů? Až po roce 1948 v 50. letech dochází v několika vlnách reaktivaci opevnění vůči budoucím zemím států NATO a Rakouska. Na konci 50. let probíhá úprava proti zbraním hromadného ničení, především vůči jaderným zbraním, kterých se obávali. A objekty byly udržované vlastně až do 90. let, kdy poslední návrh na modernizaci vznikl v roce 1997, ale ten nebyl nikdy realizován. Československé stálé opevnění se dostalo do bojů v roce 1945. Dostalo se do bojů paradoxně v rukou německé armády a v té situaci dobyvatele byla jak Rudá armáda, tak první československá tanková brigáda v Sovětském svazu. Sovětský útok z 15. dubna 1945 byl zacílen do prostoru mezi Opavou a Ostravou, kde dokázalo to lehké opevnění i v té situaci, kdy Němci ho využívali pouze jako kryty pro pěchotu, protože tam nebyla ta původní filtroventilace, nebyly tam původní zbraně, tak i tak dokázalo vlastně zastavit velmi svěžně probíhající sovětský útok. Podle původního plánu měla Ostrava padnout třetí den operace a místo toho vlastně padla až 16. den operace. Jaký je rozdíl mezi lehkým a těžkým opevněním? Rozdíl mezi těžkým a lehkým opevněním té československé obranné linie je v tom, že to těžké opevnění je složeno ze srubů těžkého opevnění. To jsou velké objekty, obvykle několika podlažní, vybavené protitankovými děly, těžkými kulomety. Zatímco lehké opevnění je složeno z těch takzvaných hropíků, které jsou vyzbrojeny lehkými, případně těžkými kulomety pouze. Dá se v současnosti využít nějak zkušenost se stavěním lehkého a těžkého opevnění, jako jsme měli my
současné situaci. Ještě v nedávné době bylo opevnění brané jako úplný přežitek, který současný moderní způsoby boje dokáže jednoduše překonat, ale ze zkušeností z války z Ukrajiny vidíme, že dobře vybudované polní opevnění dokáže zastavit daleko silnějšího nepřítele. Dokazuje to i výstavba opevnění, která se teď rozbíhá v pobaltských státech nebo v Moldavsku. Na Ukrajině ho budují obě dvě strany, které zde spolu válčí. Zkušenost z výstavby našeho meziválečného opevnění se určitě dá využít i do budoucna.